to. A chvíličku stůj. Peťo, budeme papat. Už se zase spolu setkáváme. Hezky si vem židličku. Stoleček. Tak, vem si židličku. Tak. Tak, výborně, Peťule. Tak, Peťule, pojď, dostaň blindáček, pojď. Dělá to neumí, vej. Nebo umí. Tak, výborně. Tak, ale tohle to mi dáš, jo? Tohle to mi dáš, ano, dáš mi ho. Tak, a teď budeme papat. Ano? Ne, teď budeš papat. Ne. Teď budeš papat. Ale až to spapáš, dostaneš tohle, ano? Ale, Peťo. Dáme si papu, ano? Peťule. Ano? Tak ne. Tak nedostane Péťa. Peťo, papej. Nedostane. Ano. Tak, hezky papej. Tak. Ještě takhle. Hajz. Bylo to horký, jo? To je dobrota, řekni. Tak a do pusinky, hop, už tam je. Tak, ten kratíček hezký. Tak. To je do pusinky, jo, takhle je to do pusinky. Mňam, mňam, bobík. No to bylo mňam, mňam, mňam. Mňam, mňam, bobík, roztančí tě s kamarády. Mňam, mňam, bobík.